Přátelé, kamarádi, kamarádi vzduchovkáři, tady před kamerou je Alexus a já mám na stole položenou novinkovou záležitost od pražské vzduchovkářské firmy Kalibr Gun a je to puška Tactical Kalibr Gun Cvrček Cricket v provedení minikarabina. Menší vzdušník z těch menších vzdušníků, 40 cm hlaveň, 14-ranový zásobník 5,5. Podle mě epesní záležitost na odstřel holubů, na odstřel potkanů a vůbec veškerý verbeže. My zároveň zkoušíme, jak nám bude fungovat software na odřezávání hluku, takže pokud byste tam náhodou slyšeli nějaký hluk ve videu, tak je to tady přede mnou spuštěný kompresor Hill 3000. Ačkoliv mám ten kompresor před sebou 2 metry, tak kompresor nemusím nějak zvlášť. Můžu mluvit úplně normálně lidským způsobem a já si zkusím opravdu dát 14 ran na terč. Samozřejmě tato vzduchovka si zaslouží svoje vlastní video, že to funguje, mě baví. Lišta nakloněná 20 mm, puškohled, co mám nasazený, je Valiant Emis, dřevěná pažba, velmi příjemný do ruky a mám to posazený na kvalitním bipodu. Na 50 metrů 14-ranový grupy, pokud neudělám nějakou volovinu nebo mi nefoukne, ono se to nezdá, ale přesto víte, fouká, tak ty 14-ranový grupy nemám problém nasázet pod českou desetikačku. Vysvětlovat nabíjení, vkládání zásobníku u Kalibr Gunu, to je nošení dříví do lesa, to je prostě věc, která funguje. A když to říkám, když neudělám krávovinu, tak mi to na těch 50 metrech padá pěkně do kříže. Tak, teďko vypnu kompresor. Jinak tomu kompresoru, on vám je schopný v pušku dofouknout přibližně za minutu. Od tlaku 140 bar do 270-280 bar. Přiznám se, že tupsingy jsem dal pryč. No prostě fouká. Vidím, jak mi to táhne, jak mi to tam háže s trávou. A ačkoliv tady na té místě, kde střílím, tak je tady krásný anglický pažit. A fakt není vedro teda, no. Takže není problém, teď teda jako jsem mluvil o těch 10 koruně, teď je to spíš 50 koruna. Není úplně vedro. Není úplně vedro. Tak, to byla poslední rána. Všechno! Klasikou jsou tyhle ty 14-ranový věnečky. A jestli mě něco baví na zásobníkách od Kalibr Gunu na těle věnečkách, že prostě to není nějaká přemrštěná cena. Prostě zásobníček za 500 korun, to je úplně na pohodu. Jediné, co se u nich často děje, nebo často děje, po určitý době odejdou dva okroužky. Dva okroužky koupíte po 5 koruně okroužek, vyměníte a zásobníčky zase vesele fungujou. A mám zásobníčky od Kalibr Gunu, přes který prošlo, dejme tomu, 10 000 diabolek a ty rohatky, které jsou tady vzadu, tak prostě držej, jsou samozřejmě trošku ošoupaný, ale zásobníček furt funguje.
jsem rád, že ten zásobníček je finálně frézovaný z kusu Duralu, že to není nějaká low-endová zinkálová slitina, ale je to prostě materiál, který funguje. Jak jsem zmrzlej, jak holubí trus, tak je teda zážitek nabírat diabolky a ládovat je do bubínku, ale i tak to jde. A ještě jednu a budu mít připravených dalších 14 rán a já si myslím, že pro takovýto bleskový seznámení s tou vzduchovkou je zbytečný uvádět cokoliv dalšího. A tak. Založíme, zavřeme, přehodíme. Připraveno nabito. Hlaveň je uložená v šraudu, součástí pušky je omezovač luku nebo i tlumič, vepředu závit jedna polovina UNF, na kterou se dá dát další tlumič, bandaska o objemu 380 ml, no, žádná celá 49 kg, takže někdo řekne, no do toho dáš půl litr, no myslím si, že nedám, prostě to je fakt váha vlastní, powerplanum přidá nějaký vzduch, vzduchu na 150 výstřelů, naprosto bez problému, při energii nějakých těch 35 joulů, můžete tam mít 40, jde tam naladit 45 joulů. Vzduchovka se bude dělat i ve 4,5, jak říkám, dřevěná pažba, stavitelná lícnice, stavitelná bodka, vývr lišta pro nasazení bipodu a nahoře lišta, která vám rovnou v základu dává 20 MOA, takže uklikáte i levnější puškohled. Do videa střihneme ještě záběry z toho, jak to lítá a další video. Alexus, mějte se. Jednu, jo? Falinku! Asi dost.